Jedna včil. Zdravím vás, vážení a milí. Omlouváme se, že natáčím z takových polních podmínek. Ani není tady, mám tady jenom hozenou takovou natvrdou madraci, ale dobrý. Jsme vzdálení necelých 9000 km na Sibiři a dáváme takový krátký shot zase na YouTube kanál, ale opět omlouváme se za nekvalitu prostě těchto videí. Ale abyste věděli prostě, kde se pohybujeme, no a budeme vlastně za několik dní, nebo za pár dní začnou probíhat rituály a již zapojíme do těchto rituálů, rodových rituálů. No a bude to velmi zajímavé dál, takže budeme vás informovat, co a jak. Zítra bude rozhovor s Tomášem Lukavcem, pravděpodobně někdy tady vázne signál, takže se může stát, že se to nemusí zdařit zítra, ale nějak ho uskutečníme během krátké doby, ale je možné, že zítra. Takže děkujeme za pozornost a mějte se krásně, tady už je vlastně 6 hodin rozdíl, takže velká tma a jsme blízko Sajanských hor, prostředí velkých duchů, je to hodně zajímavé, já tady držím baterku, protože není tady elektřina, světlo, máme tady sice elektřinu nataženou, ale takovým divokým způsobem, tak mějte se krásně a uvidíme se zase. Tak kluci, tak jsme projeli hranice, jsme v Rusku. Čekali jsme jenom 3 dny. Kurňa, tentokrát to bylo 3 dny, byly velké kontroly. Je to problém dneska se dostat do Ruska, není to tak jednoduché, takže je to komplikovanější, ale dostali jsme se a byli velmi vstřícní celníci, byli velmi vstřícní. Potom řekneme jedno malé tajemství, které jim teda kdy prozradíme. No někdy. Někdy to prozradíme, co se stalo a jak nám celníci pomohli teda, jo. A nevím, jestli to neřekneme nakonec, až budeme v Česku. Ale abyste se dozvěděli tajemství, tady, tak sledujte náš pořad. Zajímavé, že hned jsme platili dálnice, tak dálnice je 150 rublů, což je nějakých 30 korun po celém Rusku, jo? Což 30 korun, což je úžasné, jako úžasná cena. Jinak jsme tankovali hned, jsme natankovali. Za 17 korun litr? 17 korun, je to zdražené. V loni jsme tankovali nejlevnější za 15,50. A teda, pardon, za střední cenu, ne za střední, nejdražší cenu 15,50 a nejlevnější za 11 korun. Za 11 korun. Ale to teďka jsme nakovali za 17,50. No tak uvidíme, no, jak budou dál, jak to bude. Trošku se to zdražilo, jo, ale zase jsem slyšel, že... Dobré ráno. Koránu granátové jabko, 100% za 85 rublů, což je asi... děleno 4. Takže nějakých 21 korun. 1 litr, ale čistého granátového jabka. Všechny možné bečka. Zdravé. Dobré. A máme sluníčko, takže 6.40 nebo kolem 7 hodiny vyrážíme za chvíličku. No. Krásný obrázek. No. A jsme vlastně ubytováni 620 km před Moskvou, směr Sibiř. Takže dneska máme v plánu, dneska jsme se tak jako trošku kultivovali a máme v plánu urazit dneska jakých 800 až 1000 km, vidíme. Jo, možná třeba víc, možná na pohodu, tak jak se budeme cítit. Tak necháme se sami překvapit.
No čau. No čau. Takže jede nám to dobře, na vrchu máme rakev, jsme naložení, ale jede nám to a cesta taková prázdná, lišky dávají dobrou noc, no, takže tak to je. Dotahujeme nohy, protože můžeme natempovat, protože po ruské dálnici nic ne. Je to prázdné, jsem tam nějaký auto a ploty jsou, takže žádná zvěř nevletí. Vyjíždíme z Oktiabrsky a jedeme do Šeregeše. Máme to před sebou 2690 kilometrů a je středa. Kolika to je středa? Středa 13. Středa 13. A on lubí maso. To taká vstreča, znáš, jaká je to, co mi stretili si. Tak vypiluješ tam, polterašku vypíš a vše. Tak je to pomagají. Baltika. Baltika. Tak a šli. Tak za družbu, za zamier. Zamier za slovenské kamarádství, za slavianské kamarádství, za nás všechny, protože je tu příjemné srdce, je to očeň prijatná dla nás všech, že my prinímajem sebe jako jedno srdce, jak slavianie, nie tolka slavianie, všech uvažajem, da, všech, kteří přijdou s хорошим srdcem. A je to mňa očeň nravica a mňa nravica, že zde jak bratia a sestra. Eto pravilno je duchovno, jak je spravedlivé. Tak? To je správně duchovno. A ja vaša mať. A Olga mama, ešte nakrúti ešte mamu Olgu. Вот. Za nás za všech. Давай. Za nás za všech. Za nás za všech. Olga Chazieka. Olga Хазяка это во всева, она нас здесь уга. Мать наша, мать российская мать, да. Мать Россия. Да. Это когда мать под крыло берёт всех. Да, это жена берёт под крыло, всегда, когда приедем, так нас берёт под своё крыло тари в том-то красном пространстве, где се чувствуем все как дома, можем тут жить красно. Старался Ольга о нас о всех ней под тем-то крылом. Мать Россия, да. Расцветали яблони и груши. Это что, чески? Чески, мы сме валаши. И одна родина Валашской гори. Су наша очима, мы сме валаши. Хлопцы, как фиг. A náš kapelník, suslic, matalí. Ej, jedeš хорошо, вот, молодец. Теперь направо поедем. Или прямо. Достанем се и прямо, нет? Или направо. Ты знаешь. Направо, да, потихоньку, да. Вот, молодец, еще больше, еще. Вот так, да. Вот, ну ты хорошо. Да. Ну, молодец. Tak jak, Dimi, nravica? Za rulom, no, хорошо, čučuť nalievač, to čerez grás nenáda jechat. Ej, dávaj, no. Čerez grás nenáda, čučuť tuda. A ty znaješ, da? Čučuť tuda.
чуть-чуть, да?